Víš, jak jsme jeli tím vlakem a koukali jsme na tu válku? Ano. Já jsem si říkal, že taky umřeme. No to my všichni, ale to se ví. Já vím, já vím. A dneska ne, Honzo. Sondra dělat? No, je tu okno a vlak není ve stanici. Konec třapec, pánové. Kdo rozdává? Já. To nemyslí vážně. Počkám do tunelu. Tak jaký to bylo? Proti větru. Tak to je on. Děkujeme. Nazdar! Nazdar! Jestli Jarda nedělá? No! Jsem! Prý si před válkou hrával basket za Kladno. To bylo 16! Nechtěl bys to se zkusit? Nemáte hráče do ligy? Do ligy jo, ale na mistrovství Evropy ne. Chcete spásovat? Jděte za děvkama, ne za mnou. Na fóry nemáme náladu. Potřebujeme někoho na hrubou práci. A když ty seš takovej? Jakej? Nádherně kádrově vytvarovanej.